Je tu květnový Goldbreak a my si rozbalíme Hobbybox a prdek Trilogy 2023-24. Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u květnového Goldbreaku, který už tak nějak automaticky nechávám na poslední den v měsíci. Nicméně doufám, že se to čekání vyplatí, jak jste mohli vidět v předchozím videu. Nové Trilogy vypadají velice dobře a proto jsem neváhal a vzal jsem jeden box i pro Goldbreak. Je tam šance získat pro někoho z vás vlastně kartu Conora Bedarda pouze za to, že jste Gold uživatelem na našem webu, takže doporučím určitě si pořídit Gold účet, vybíráme vždycky podle počtu týmů, tady 32 lidí, kteří získají nějaký tým, losujete vlastně počítač, vy si to otevřete takovým virtuálním balíčkem, je to taková odměna za to, že nás vlastně podporujete, myslím si, že je to fajn. My si teda otevřeme Trilogy, kde je 6 balíčků po 4 kartách, měl by tam být 5 limitovaných karet a víceméně 2 nějaké hity, takže doufám, že se podaří něco pěkného. A teď už si nebudu tolik povídat a jdeme rovnou na to. Nesmím zapomenout to rozbalovat na obrazovku. Jak mám naučeno z předchozích videí, kdy vlastně není důležité, abyste viděli celý ten proces rozbalení, ale jenom ty karty, co tam byly, tak tady se podíváme na to rozbalování. Takže 6 balíčků. Celkem silné všechny, tak doufujeme, že tam budou i silné karty, ale podpis je tenká karta, kdyby klidně nevadil. Uvidíme, hodně štěstí, jdem na to. Takže první balíček, Matthew Barzal, hnedka podpis pro Karolinu, myslím si hodně slušný, Andrej Svečnikov, podpis, moc hezký podpis, to vlastně parolka. Base kartě Gold Auto Andrej Svičnikov a hnedka za ním další Carolina, ten je takový nečekaný tým a Blue Generation Sebastian Aho, je Carolina balíček, uzavře se Ryan Nugent Hopkins na řadovce, ty jsou parádní, pardon. Druhý balíček, Gabe Villardy, Morris Zajdr pro Detroit a pro Buffalo, moc hezká karta, Dominic Hašek, Generations Red, dostan se 99. Ráda a poslední řadovka je teda Kyle Connor. Posunu balíčky semka, stále je vidíte. Třetí balíček. Na mistrovství propírané jméno uvidíme. Tak, Jonathan Marchessault, Jack Hughes, Generations Pro Devils a máme tady Common, roky premiér level 1, Arnaud Durandeau do 999, a tady Švýcar Kevin Fiala. Jdeme do druhé poloviny boxu. No, je zajímavě. Kartonek na konci. To tady máme John Carlson. Už jsem viděl dres Chicago. Je to dres Chicago, ale je to David Gust. Rookie Renditions Jersey. Ty jiné Renditions jsou trošku náchylnější. Takže pro Chicago Jersey a level free. 299 Hunter McCown. Nováček pro Columbus. Tak schovává se tam někde ten Bedard. Dobře, máme podpis i jersey venku. Měl by to nějaký pěkný limit ještě uzavřít, ale tak si myslím, že je to slušné. Miro Heiskanen pro Dallas a tady máme 99 Jonathan Huberdeau, aspoň tady konečně za Calgary. Je Generations Green. A tady máme Conora McDavida na řadovce a Jared McKinnon. McDavid na Trilogy řadovce se skání špatně, mi věřte, že by to nešlo, ale nejsou to takové řadovky jak Series, kterých máte všude spoustu. A poslední balíček tohoto Goldbreaku, Mason McTavish,
Livy Merilainen pro Otavu a Rare Level 3 druhý v tomto boxu je Vinny Desjardins obránce Edmonton Oilers do 299 a uzavírá to Carter Hart. Tak na to, jak jsem dělal reklamu na Trilogy, nechci říct, že je to špatné, myslím si, že je slušný box, jo. Je tam Hašek, jsou tam dva třetí levely nováčku, podpis Svečníkova je fajn, takže gratulace asi Karolíně. Největší ten podpis je slušný, je to dobrý hráč. Takže takový průměrný box určitě neurazí, doufám, že se dostalo na co nejvíce z vás, když vidím to rozložení těch týmů, tak kromě toho začátku Karolíny tam bylo těch týmů více. A uvidíme, co vybereme na další měsíc pro naše Gold uživatelé. Tento měsíc nám ale ještě běží soutěž, poběží vlastně až do 10. června na všechna květnová videa a vy jako odběratel můžete získat jeden ze dvou boxů české hokejové reprezentace od Legendary Cards. Jsou to tyto Collectors boxy Road to the Prague Expectations. Mohli jste vidět, taky jsme z toho vytáhli parádní kartu Voženílka a vybereme dva z vás, kteří napíšou do komentáře díky za soutěž. Ostatně detailní podmínky se vám ukáží teďka na obrazovce. Já se budu těšit na vaše komentáře, na vaše reakce na tento box a budu se na vás těšit u dalších videí našeho kanálu Absolute Card Collector a hlavně na našem webu absolutecardcollector.cz. Mějte se krásně, ahoj!